tady a vítám se další věda. Ne, kecám, já nejsem tady. Tak, dneska vám ukážu parkour. Parkour, jo, jakože parkour. Takže první parkour, co je tak koukytka. Tohle. Teď čumte, jo, jakože tohle nedáte. Sakra? Tohle se vyšlo. Až jo. Dělej něco jiného. Hruze, jo, prostě tohle. Takže já to nedám. Ukaž se Heli taky do videa. Ukaž mi. Česká. Pokud to nedáme, tak to tady budu dělat. Nesnáším to. Tam bude toho vysvět. Tak zkouším dobře. Takže, ještě, než vám ukážu další parkour, tak bych ještě chtěl říct, dáme u tohohle videjka, do 24 hodin. 24 lajků. No ne, 200 lajků za 24 hodin. No? Jak jsme na normálním hřišti, vám chci říct. Ještě, nejsem moc tak dobrý parkourista, jo, lidi. Teprve se to... Jako tady, jo. Tady to je borec, ty. Tady miluju tě, jsi nejlepší. Takže asi tohle bude konec videjka. Čus! Stop! Dobrý? Mám dát to červený? Jo.